Trump znovu vyzval spojence v NATO, aby zvýšili svůj příspěvek ke kolektivní obraně. Generální tajemník NATO Mark Rutte označil Rusko za hlavní dlouhodobou hrozbu a přiznal, že právě situace kolem Ruska mu nejčastěji nedává v noci spát. Polsko zpřísnilo svůj postoj k přijetí Ukrajiny do Evropské unie, Finsko změnilo svou dlouholetou politiku v oblasti jaderných zbraní, na což ostře reagoval místopředseda Bezpečnostní rady Ruska Dmitrij Medveděv. Německo pak požádalo Čínu o vysvětlení po zveřejnění informací o možném výcviku ruských vojáků. Začněme prohlášením Donalda Trumpa. Bývalý americký prezident a kandidát na další funkční období znovu kritizoval způsob financování NATO. Na své sociální síti Truth Social uvedl, že Spojené státy nesou nepřiměřeně velkou část nákladů, zatímco podle něj řada spojenců přispívá podstatně méně. Jako argument uvedl vlastní výpočty. Podle jeho údajů Spojené státy v letech 2014 až 2025 vynaložily na NATO přibližně 999 miliard dolarů. Takovou situaci označil za pobuřující a absurdní s tím, že Washington za své výdaje nedostává odpovídající protihodnotu. Pro srovnání vyjmenoval výdaje dalších států. Spojené království podle zveřejněných údajů investovalo 90,5 miliardy dolarů, Francie 66,5 miliardy, Itálie 48,8 miliardy a Polsko 44,3 miliardy. Zvlášť přitom zdůraznil, že Německo a některé další země utratily ještě méně. V této souvislosti je však důležité zmínit jeden podstatný detail. Vojenští analytici upozorňují, že částka 999 miliard dolarů představuje celkový obranný rozpočet Spojených států za dané období, nikoliv výhradně výdaje související s činností NATO. Významná část těchto prostředků směřovala na operace v Indopacifickém regionu, na Blízkém východě a na modernizaci americké jaderné triády. Přesto tlak Washingtonu postupně přináší výsledky. Do konce roku 2025 zvýšili evropští spojenci společně s Kanadou své celkové obranné výdaje přibližně o 20%, čímž dosáhli rekordních 574 miliard dolarů. Poprvé také všech 32 členských států NATO splnilo stanovený cíl vydávat na obranu nejméně 2% svého HDP. Tato prohlášení zazněla před nadcházejícím summitem NATO v Ankaře, kde bude otázka rozdělení finanční zátěže opět patřit mezi hlavní témata. Tím však debata uvnitř aliance nekončí. Generální tajemník NATO Mark Rutte v rozhovoru pro tureckou agenturu Anadolu znovu prohlásil, že Rusko zůstává hlavní dlouhodobou hrozbou pro alianci. Přiznal také, že právě situace kolem Moskvy mu nejčastěji nedává klidný spánek. Podle Rutteho je právě Rusko tím, co v něm vyvolává největší obavy. Označil ho za klíčovou dlouhodobou výzvu pro NATO a dodal, že Moskva podle něj úzce spolupracuje se Severní Koreou, Íránem a Čínou. Zároveň zdůraznil, že ze všech potenciálních protivníků představuje právě Rusko největší hrozbu. Upozornil také na rychlý rozvoj čínského vojenského potenciálu. Podle něj by Peking mohl do roku 2030 disponovat přibližně 1000 jaderných hlavic. Právě proto by podle Rutteho státy NATO neměly být vůči Číně příliš naivní. Když hovořil o nejbližších úkolech aliance, vyzdvihl 3 hlavní priority. První z nich je další navyšování obranných výdajů a rozšiřování kapacit obranného průmyslu. Podle jeho hodnocení už v této oblasti došlo k významnému pokroku. Připomněl, že evropské státy společně s Kanadou během 2 let navýšily výdaje na obranu o dalších 250 miliard dolarů. Druhou prioritou je pokračující podpora Ukrajiny. Třetím bodem je takzvané NATO 3.0. Tento koncept počítá s postupným přizpůsobením aliance možnému omezení americké vojenské přítomnosti v Evropě a s převzetím větší odpovědnosti evropských států za vlastní bezpečnost. Podle Rutteho bude Evropa v budoucnu hrát v oblasti obrany výrazně samostatnější roli. Stejný přístup by se měl uplatnit také při financování pomoci Ukrajině. Spojené státy podle něj budou i nadále dodávat značnou část klíčové vojenské techniky, zatímco větší část nákladů na tyto dodávky ponesou evropské země a Kanada.
Mezitím se vážné neshody objevily přímo uvnitř Evropské unie. Polsko dalo jasně najevo, že otázka historické paměti může přímo ovlivnit vyhlídky Ukrajiny na vstup do Evropské unie. Polský vicepremiér a ministr národní obrany Władysław Kosiniak-Kamysz prohlásil, že Kyjev může na cestě k evropské integraci narazit na vážné překážky, pokud nezmění svou státní politiku vůči představitelům Organizace ukrajinských nacionalistů a Ukrajinské povstalecké armády. V pořadu televize Polsat News fakticky souhlasil s výrokem moderátora, že s banderou Ukrajina do Evropské unie nevstoupí. Některá média později tuto větu mylně připsala samotnému Kosiniakovi-Kamyszovi, podstata oficiálního postoje Varšavy se tím však podle dostupných informací nezměnila. Polská strana zastává názor, že státy, které podle ní oslabují evropskou spolupráci a zároveň oslavují kontroverzní historické osobnosti, by se neměly stát členy Evropské unie. Novou vlnu napětí vyvolalo rozhodnutí ukrajinských úřadů pojmenovat jednu z vojenských jednotek po hrdinech UPA. Následně podle zveřejněných informací polský prezident Karol Nawrocki odebral ukrajinskému prezidentovi řád Bílého orla. Poté následovalo zrušení několika diplomatických návštěv a pozastavení některých vojensko-technických dohod, včetně odmítnutí Varšavy předat Kyjevu zbývající stíhačky MiG-29. Změny se však netýkají pouze politiky Evropské unie. Finsko oficiálně změnilo legislativu platnou několik desetiletí a otevřelo prostor pro přehodnocení své politiky v oblasti jaderných zbraní. Prezident Alexandr Stubé podepsal novelu zákona o jaderné energii, která vstoupila v platnost na začátku července. Parlament ji předtím schválil výraznou většinou hlasů. Novela ruší zákaz platný od 80 let, který zakazoval dovoz, skladování a tranzit jaderných výbušných zařízení přes finské území. Přestože Helsinki zatím neoznámili záměr rozmístit jaderné hlavice v době míru, přijaté změny otevírají možnost plnějšího zapojení země do systému jaderného odstrašení NATO. V Moskvě tento krok vyvolal ostrou reakci. Místopředseda Bezpečnostní rady Ruska Dmitrij Medveděv změny okomentoval ironicky. Na sociální síti napsal: "Raduj se, Finsko, teď si v naprostém bezpečí." Následně uvedl, že po zrušení dlouholetého zákazu se pro Finsko změnila jediná věc. Podle jeho slov je nyní země oficiálně zařazena mezi možné cíle ruských jaderných sil. Je třeba připomenout, že Finsko a Rusko spojuje více než 1300 kilometrů dlouhá pozemní hranice. Jakékoliv změny v oblasti bezpečnosti mezi oběma státy proto nevyhnutelně přitahují zvýšenou pozornost. A nakonec ještě jedna mezinárodní událost, která vyvolala diplomatickou reakci v Berlíně. Německé ministerstvo zahraničí si předvolalo čínského velvyslance poté, co západní média zveřejnila informace, podle nichž mohla čínská strana organizovat výcvik ruských vojáků. Impulzem se stalo společné vyšetřování agentury Reuters a časopisu Der Spiegel. S odvoláním na utajované dokumenty evropských zpravodajských služeb autoři uvedli, že ruský ministr obrany Andrej Bělousov dříve schválil vyslání ruské vojenské delegace do zařízení čínské lidové osvobozenecké armády v Pekingu a městě Bengbu. Podle zveřejněných informací absolvovalo přibližně 200 ruských vojáků 3týdenní výcvik pod vedením čínských i ruských generálů. Program měl zahrnovat radioelektronický průzkum, práci s maketami jaderných reaktorů, ochranu ventilačních systémů i problematiku radiační, chemické a biologické ochrany. Německé úřady označily tato tvrzení za mimořádně závažná. Mluvčí německého ministerstva zahraničí uvedl, že jakákoliv podpora umožňující pokračování bojových operací představuje hrozbu pro národní bezpečnost Spolkové republiky Německo. Čínské diplomatické zastoupení naopak vznesená obvinění odmítlo. Peking označil tato tvrzení za nepodložená a znovu zdůraznil svůj oficiální postoj, že zachovává přísnou neutralitu. Samotná zveřejněná zjištění i následná diplomatická reakce nicméně ukazují, že míra vzájemné nedůvěry mezi hlavními světovými mocnostmi nadále roste a otázky bezpečnosti zůstávají jedním z klíčových témat mezinárodní politiky.